Jes, ještě to nemám za sebou. A tahle hromádka knížek za chvíli poputuje mezi vás. Ahoj, zdraví tě Práža a dneska se podíváme na to, jestli si Cristiano Ronaldo opravdu zasloužil další zlatý míč. Nebo by slušel více Messi či Neymarovi? Okolo zlatého míče se toho hodně namluvilo, ale pojďme to vzít více objektivně a reálně si ujasnit, co by mělo rozhodovat o jim vítězi. Z mého pohledu minimálně statistiky. Samozřejmě, obránci nemůžou mít statistiky stejné jako útočníci. To je přirozený, ale realita je taková, že ofenzivní hráči vyhrávají tyhle individuální soutěže. Jestli to je dobře nebo špatně, to by bylo téma. Na více videí. Každopádně, pojďme to brát tak, jak to je. Ofenzivní hráči vyhrávají tyhle soutěže. Takže první věc, na kterou bychom se měli zaměřit, jsou statistiky. Tedy góly a asistence. To je za mě první věc, která by měla rozhodovat o vítězi zlatého míče. Druhá, góly a asistence, ale tentokrát pouze ve velkých zápasech. Jo, to znamená, máme to rozdělený góly a asistence ve všech utkáních a po celý rok a potom ve velkých zápasech, když jde o všechno. A třetí bod jsou pro mě trofeje. Jo, samozřejmě fotbal je týmový sport. Souhlasím s tím, že pokud se budeme bavit, tak z Real Madrid by v tom případě mohl vyhrát zlatý míč Kroos, Modrič, Isco, Marcelo nebo Carvajal. <laughs> ale od toho je samozřejmě trofej pro Ligue mistrů. Souhlasím s tím, ale Fotbal se hraje kvůli trofejím. A jsou tady hráči, kteří ten svůj klub dokáží dovést k té trofeji. A tohle by podle mě taky měl být faktor, na který se budeme dívat, protože ano, jedna věc je hrát skvěle, druhá věc je hrát skvěle v ten nejdůležitější okamžik a pomoct svému týmu k vítězství těch nejdůležitějších trofejí, protože proč se fotbal hraje? Kvůli trofejím. Chceme trofeje. Všichni chtějí trofeje. Fanoušci slaví trofeje, a nikdo neslaví druhý místo. <laughs> Takže ano, chceme trofeje a proto i tohle by měl být jeden z bodů, který bude rozhodovat o vítězi zlatého míče. Začneme u individuální statistik. Messi odehrál v roce 2017 61 zápasů, vstřelil 52 gólů a na dalších 14 přihrál. Ronaldo odehrál za reprezentaci i klub 56 zápasů, střel 49 gólů a na dalších 13 přihrál. Jinak Ronaldo dal teďka o víkendu proti Sevě dva góly, ale ty už se do celkového součtu nepočítali, protože je vstřel až potom, co získal zlatý míč, takže se mi vůbec nebral tady do toho videa v úvahu. A to znamená, že nejsou započítaný. Takže pokud se budeme bavit reálně, tak Ronaldo má 51 gólů v roce 2017, ale zlatý míč se u uděluje v polovině prosince, nebo respektive na začátku prosince, takže tyhle góly už prakticky do téhle ankety nejsou vůbec důležité. Takže první část, část, ve které rozhodovaly individuální statistiky po dobu celého roku, vyhrál Messi. Sice těsně, měl tam malý náskok tří gólů a jedné asistence, ale tuhle první soutěž vyhrál Messi. V druhé minisouboji se podíváme na góly, ale tentokrát goly v těch klíčových zápasech, to znamená v utkáních, kde týmy nejvíc potřebovaly svoje největší hvězdy, aby to rozhodli a aby dotáhli svůj tým dál v těch úplně klíčových chvílích. Messi vstřelil v dvoj zápase s Paříží jeden gol a k obratu dotáhl Barcelonu Neymar. To byl první opravdu klíčový zápas, ve kterém se rozhodovalo o úspěšnosti a neúspěšnosti sezóny Barcelony. Neymar byl v tomto dvojzápase úžasný a dotáhl Barcelonu k postupu. Každopádně Messi vstřelil pouze jeden gol při vítězství 6-1. V dvojzápase ve čtvrtfinále proti Juventusu vyšel Messi dokonce dvakrát na prázdno. Jo, takže ve dvou, zápas, nebo vlastně ve dvou dvojzápasech, to znamená ve čtyřech utkáních, vstřelil Messi jeden gol v, tě, v té chvíli, kdy, to šlo, kdy šlo Barceloně úplně o všechno. Zatímco Ronaldo střelil v dvojzápase s Bayernem pět gólů, v dvojzápase s Atletikem tři góly a ve finále ligy mistrů proti Juventusu další dva góly. Všechny góly byly naprosto klíčové, protože Real tyhle souboje vyhrál těsně, kromě finále samozřejmě, tam hrál 4-1, ale jak postup přes Bayern, tak postup přes Atletico nebyl nějakou kanodádou, ale byly to prakticky všechny góly byly klíčové, které Real dotáhly do těch nejvyšších kol a tohle je podle mě známka toho, že hráč dokáže zapnout v těch nejdůležitějších momentech. A to je to, co chce každý trenér. Big match player. Takhle bych asi nazval Ronalda. Takže druhá anketa jednoznačně v podání Kristiana tady neměl absolutně žádnou konkurenci. Ve třetí a zároveň poslední fázi budu navazovat na tu předchozí. Kdo vyhrál více trofejí? A tady je znovu situace jednoznačná. Messi vyhrál pouze španělský pohár, Ronaldo španělskou ligu plus samozřejmě ligu mistrů, což je ta nejvyšší soutěž a ta i nejdůležitější z mého pohledu. Samozřejmě ještě k tomu vyhráli nějaký super poháry oba dva, teďka úplně jsem nehledal přesně, co vyhráli. Každopádně ty trofeje, které jsou pro mě důležité, je domácí pohár, liga a liga mistrů. Messi vyhrál domácí pohár, což je pro mě trofej číslo 3. Ronaldo vyhrál ligu, trofej číslo 2 a ligu mistrů, trofej číslo 1. Takže tady nebylo o čem znovu jednoznačné vítězství Ronalda. A jak už jsme se bavili, ano, trofej nevyhrál Ronaldo, trofej vyhrál celý tým. Ale ten, kdo je dotáhl k těm trofejím, byl Ronaldo, protože dával goly v těch nejdůležitějších zápasech. Takže i proto jsem bral ohled na tyhle trofeje. Abychom si to zhrnuli, první minisouboj vyhrál těsně Messi druhý i třetí vyhrál Ronaldo a to naprosto jednoznačně. Takže celkově na vítězství Ronaldo vyhrál z mého pohledu 2-1 a proto je pro něj zlatý míč zasloužený. Moc nerozumím tomu, proč je tady Ronaldo, anebo i novináři, kteří tohle rozhodovali, kritizovaní za to, že to vyhrál Ronaldo, nebo proč je Ronaldo kritizovaný za to, že vyhrál zlatý míč, že se ho nezaslouží. E, za mě Hráč, který si zaslouží zlatý míč, je ten, který zapne v těch nejdůležitějších momentech. Samozřejmě, celý rok musí být konzistentní. Nestačí dát jenom pár gólů, no pár, pár gólů, nestačí dát hodně gólů v těch klíčových zápasech, ale zároveň musíte být konzistentní během celého roku. Jestli byl Ronaldo konzistentní? Mm, ne tak, jako v minulých letech, ale pořád dal 49 gólů. Takže tady reálně nebyla konkurence, kdo jiný by se mohl dostat na... Taková čísla, která měl ať už Ronaldo nebo Messi. Každopádně z pohledu Kristiana dal goly v těch nejdůležitějších momentech. A to, podle, podle mě, proč je kritizovaný, je za to, protože Zlatý míč se vyhlašuje teď. A Ronaldo má od začátku sezóny hodně špatnou formu, když to řeknu dost v klidu. Tak má prostě, na, na poměry Ronaldo má extrémně špatnou formu. Nedává goly, přihrává, nepřihrává ani tolik na ně, ale... Tyhle se neudělili za poslední dva měsíce, ale za kalendářní rok 2017. Ne za poslední dva měsíce roku 2017, ale za kalendářní rok, to znamená celý, to je od ledna až do prosince. Takže v sole pohledu vítězství Ronalda naprosto zasloužený a myslím si, že tady nemůže být ani řeč o tom, že by to nevyhrál. A když už se bavíme o tom, jaká je, není forma, tak Ronaldo teďka možná nemá formu a přesto dal gol v šesti zápasech ligy mistrů. Ve, všech šesti skupinových zápasech a by the way, ještě za nikdo před ním nikdy neudělal. A pokud to je podle mě známka obrovského hráče, pokud je kritizovaný za to, že nemá formu, přesto dokáže dělat věci, které nikdo, ne, nikdo jiný nedělá. Prostě, prostě ne. Samozřejmě Messi, ano, ale takhle, tak bych to asi zhrnul. Nechci to říkat, že to je jenom Ronaldo, ale Messi i Ronaldo jsou kritizovaný. Hmm, ve chvílích, kdy dělají rekordy nebo kdy boří nějaký rekordy. A to je podle mě známka velkých hráčů. Uh, nechci teď hodnotit, jestli je dlouhodobě lepší Messi nebo Ronaldo, za mě jsou oba na stejno, ale v roce 2017 z mého pohledu určitě zasloužený vítězství Ronalda díky gólům ve velkých zápasech a následným trofejím, které se k tomu pojí. Napište do komentářů, kdo měl vyhrát podle vás a klidně tam napište i reálný důvod, proč měl daný hráč vyhrát, ať už to je Ronaldo, Messi nebo případně i Neymar, i když myslím si, že Neymar v žádném případě neměl šanci vyhrát, protože měl hodně nekonzistentní výkony a až teďka v Paříži a jako v Barceloně dokázal zabrat například proti Paříži, <laughs> paradoxně se mu dařilo proti Paříži a teďka v Paříži, Každopádně, co je důležitý, napište do komentářů, kdo měl vyhrát podle vás, a zároveň k tomu připojte názor. Tím myslím reálný názor, odůvodněný názor, proč by měl daný hráč vyhrát. A samozřejmě můžete tam hodit jenom jméno, je to jenom na vás, ale pokud tam připojíte daný názor, tak určitě na to budou reagovat. A zároveň, pokud tam bude více rozumných názorů, proč by měl vyhrát Messi nebo proč by neměl vyhrát Ronaldo, tak klidně bych mohl natočit ještě takový edit video nebo ještě jedno k tomuhle ve kterém odpovím na ty nejdůležitější otázky. Ale fakt by to musely být nějaké hodně zajímavé otázky, které dávají smysl a jsou reálně odůvodněné. Každopádně, zítra vyjde video o celkovém pořadí ve Zlatý míči, to znamená mimo top 3, ale ostatní, ostatní hráče, kteří se dostali do top 30, protože tam byly nějaké jména, které absolutně, ale absolutně nedávaly smysl. Takže podívám se i na tyhle jména a vidíme se zítra. Čau, čau, čau. Už se blížíme do finiše a já doufám, že se ti moje dnešní video líbilo. Ale ještě podstatnější je, jestli jsi reálně odnesl informace, které ti pomohou lépe pochopit taktiku tvého oblíbeného týmu. Nebo jiných týmů, které sleduješ. Případně fotbalu celkově. A nebo v neposlední řadě ti video mohlo vysvětlit téma, které ve fotbale momentálně brané jako číslo jedna a všichni ho řeší. Tak doufám, že se na ní dostal odpověď. A pokud si to nezachytil během videa, Jmenuji se Lukáš Práža, jsem zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseho Muríňa. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.murino.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud si tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.